Chiqui. Gol! Nechcem byť neskromný, ale patríme na Slovensku medzi najlepšie, lebo toto mužstvo hrá spolu už 4-5 rokov. Máme tu 12 chlapcov a počas tých 4-5 rokov v podstate sme strašne veľa turnajov vyhrali a chlapci sa s futbalom tešia. Je to tu výborné. Tak my sme takí krstní otcové prakticky. My toto krstíme dneska, no? Áno, áno, áno. Je to tu super. Hrálo se systémem ve třech skupinách po šesti. Každým to znamená, že ve skupině ten tým odehrál 5 zápasů po 20 minutách. A poté následovalo vždycky první dva týmy z každé skupiny postupovali do té skupiny o první až o šestý. Na, ve skupině, když skončili třetí, čtvrtý, hráli o 7 až 12. A nakonec doskončil základní skupině na 5. a 6. místě hrál o místo 13. až 18. Takže na 18. místě se umístilo družstvo TJ Tatran Kohoutovice Brno. Tady 10. místo MFK Chrudim. A nejlepší hráč Tomáš Benzara. Thank you.
páté místo MFK Skalica. Nejlepší hráč Tomáš Fila. Páté místo FK Družstav Svidník. Nejlepší hráč Ladislav Košť. A máme tady čtvrté místo FC Slovan Liberec. Prosím, aby nastoupilo celé družstvo, včetně trenérů. Bohemian z Praha 1905. A nejlepší hráč Jan Koucký. Druhé místo Eška Slovan Bratislava. Nemáte pohár. Thank you.
A jsme na vrcholu, máme tady první místo, FC Hradec Králové. Hulánek bokem, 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 bokem. Nejlepší, no tak jako, že kdo už nám neumí vidět. Trenér dozadu, nevidím tam do ní. Haló, ještě doprava, doprava. Tak, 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 tak. Tomáš Kauna. A máme tady nejlepšího střelce turnaje, kterým se stává Michal Ševčík. Nastřílených gólů. A máme tady taky nejlepšího brankáře, kterým se stává Lukáš Pešo. Máme tady cenu největšího sympaťáka, kterým se stal trenér Svidníků, pan Košč. Máme tady taky cenu pro rozhodčí, takže já prosím pana Kuchtu, pan Sotona a pan Rajs. A ještě máme cenu pro pana Medunu. Takže já předám slovo, závěrečné slovo tady panu organizátoru, panu Zvolánkovi. Já to nebudu dlouho protahovat, chci poděkovat městu Chrudim, oddílu MFK Chrudim, který vlastně mi pomohl ten turnaj uspořádat. Samozřejmě všem pořadatelům, paní doktorce Dupalové, sestřičce Vedunové a tak dále, všem lidem, prostě, kteří se kolem toho pohybovali celý dva dny. Vy jste kluci byli skvělí, přímo vynikající, protože jste ve dvou dnech odehráli 180 zápasů a myslím si, že to byla slušná porce na těch 200 minut. Kluci, přeju vám hlavně hodně zdraví, štěstí, úspěchu, jak ve škole, tak v životě i samozřejmě na to zeleném trávníku a do nového roku
do nové sezóny samozřejmě jen a jen samá vítězství. A to je zatím všechno ode mě, a ještě bych předal slovo panu starostovi města Chrudimi, panu Řezničkovi, takže se vám rozloučí. Takže kluci, když jsem neměl příležitost se s vámi přivítat, tak jako by se stalo, skutečně jsem rád, že jste vážili cestu do Chrudimi, hlavně vy, kteří jste jeli z větší vzdálenosti, kolegové, kamarádi ze Svídníku, z Bratislavy, ale i Liberec a nejbližší sousedi vlastně z Pardubic. Cikicega, cikicega! To je slabý. Cikicega, cikicega! Tak to je dobrý, šťastnou cestu, kluci. Tak vo Svídníku se pracuje s mládežou celkom dobře. Ďakujeme za podporu mesta, trenérom. Máme mladšiu, staršiu prípravku, mladších žiakov, doraz a mužstvo. Dneska jste skončili pátí, ale pozor, to bylo opravdu jenom o pouzd, protože se Spartakem Hradec Králové jste prohráli, ale krátce před koncem jste inkasovali gól a myslím si, že s Libercem to bylo podobně. Fotbal se hrá a je o chybách a o góloch. Urobili jsme pár chyb, ale dúfam, že chlapci získali ďalšie a ďalšie skúsenosti a že si zoberú to ponaučenie do ďalšej, poviem, športovej kariéry. Jak sa vám líbilo Chrudimi, chlapi? Chceli by sme v rámci všetkých, čo sme tu boli, aj môžem povedať za pána trenera Paliho Pirša, že boli sme milo prekvapení. Chceli by sme sa poďakovať pánovi primátorovi, aj našemu sprievodcovi, pánovi Grejcarovi, ktorý nám pripravil príjemné chvíle a spoznali sme mesto Chrudim ako veľmi pekné mesto príjemných ľudí. Ďalej by sme chceli poďakovať pánovi primátorovi Svidníka a pánovi trénerovi Palimu Piršovi, že umožnil chlapcom prísť a spoznať pekný a krásny fotbal. Pane starosto, co říkáte na dnešní turnaj? Poprvé vlastně město Chrudim mohlo ukázat svůj stadion, respektive první nadzemní podlaží stadionu v plné kráse. A pochopitelně ten turnaj byl velice kvalitní, byly tady mužstva z celé republiky a také ze Slovenska, takže co na to všechno říkáte? To, že jsme mohli ukázat to zázemí stadionu v plné kráse, nebo aspoň v částečné kráse, je určitě dobře, protože nesekli jsme si tím pádem ostudu. To je k tomu zázemí, jinak samozřejmě obrovský dík organizátorům, kteří dokázali připravit pro 18 týmů jednak zázemí, jednak vlastní turnaj, a to, že si to kluci ročník 2002 náležitě užil, tak to je asi ta největší devíza, kterou tenhle turnaj měl. No a když bych chtěl být trošku jaksi víc zahleděn do toho turnaje, tak mám docela radost i z toho, že našim kamarádům ze Svídníka se podařilo dostat do té finálové šestky a z finálové šestky odcházejí s pátým místem, což je určitě dobře jak pro kluky, tak pro trenéry, rodiče, kteří vážili cestu ze Svídníka až sem, což je nějakých 580 km v autobuse, což je asi docela složitý. No. Takže jsem rád, jo, jsem spokojený. Pane Zvolánek, turnaj dopad dobře, nikomu se nic nestalo, všichni byli maximálně spokojení. Poděkování patří mnoha funkcionářům a pracovníkům města, ale největší poděkování patří vám, protože kdyby nebylo vás, nebylo by tohoto turnaje a nebylo by víc předcházejících turnajů. Jak takový turnaj se organizuje, jak je to složitý, kolik tady dneska bylo manšaftů a včera? Tak takový práce uhadu na půl roku. Nejprve je potřeba ty týmy nějakým způsobem oslovit. Většinou z nich už se prostě znám další dobu z jiných turnajů a tak dále, takže prostě už jako i to naše jméno MFK Chrudim, třeba moje maličkost, prostě už si spojujou, že skutečně bude to turnaje s kvalitní účastí, dobře zorganizovaný, takže prostě už ty týmy většinou vědí, do čeho jedou. Jo, jako to byla Bohemians Praha, jsem často jezdí, Viktorka Žižkov, Dukla Praha, prostě ty mi jezdí na hlavy turnaje, pak se stačí prostě zmíní, kdo už je přihlášený vlastně, a ty další týmy už postupně navazují.